Dobrý den, jsem tady s videem, který zhrnuje ty úkoly ve webworku, co jsou označeny 0.2, to znamená druhá přednáška. Ta byla věnovaná lineární aproximaci, takže tady vlastně ta lineární aproximace říká, že když k funkční hodnotě přidám odhad té změny, tak budu mít odhad budoucí funkční hodnoty a ten odhad změny vypočítám tak, že zjistím, jaká je změna funkčních funkční hodnot vyvolaná jednotkovou změnou vstupních dat a vynásobím to tím, jak velká je vlastně změna v těch vstupních datech. Čili F derivace je změna veličiny na intervalu délky 1. A když se to vynásobí i jak skutečně jak skutečně velké změně dochází v té proměně, i když se to vynásobí ještě tím x minus x0, tak budeme mít odhad té změny veličiny na tom intervalu mezi x a x0. Ty uh, konstitutiv, konstitutivní zákony mají uh, všechny um, stejnou podstatu, a to, že to jsou lineární aproximace uh, v nule funkce, která prochází počátkem, či tady tohle je nulový a ta lineární aproximace se potom zgrcne na, zgrcne na přímou úměrnost, čili správná je ta odpověď první. Jdeme na čtyřku. Vlastně, když v definici derivace vynecháme ten limitní přechod, tak budeme mít uh, dopřednou diferenci. A když uděláme rafinovanějšího něco, že vezmeme uh, vlastně kdyby průměrnou změnu na intervalu délky ne H, ale 2H, tak z Taylorova polynomu a z toho odvození vyplývá, že tohle je přesnější aproximace derivace a nazývá se to centrální diference. Uh, Druhá derivace, tak to je zase potřeba si třeba nalistovat v přednáškách, jak to vychází, to je tady tento výraz. A lineární aproximace, ta je založena, no to je vlastně ten vztah, kterým který jsme začínali první otázku, jo, čili to je tady, tady tento vztah jenom je tam teda bod A a tam na začátku, myslím, bylo x0, jo, ale tak to nás pochopitelně nemůže rozhodit. A tady tento výraz, ten vlastně označuje další iteraci v nutnově metodě hledání nulových bodů rovnice, protože no tak zase stačí nalistovat, jak vypadá centrální diference, předná diference, to jsme viděli, i uh, numerická aproximace druhé derivace, to je opět něco jiného a toto je nesmysl a tady tohle to přesně najdete v té Newtonově metodě hledání nulových bodů, tak já věřím, že budu mít 100%. Jo. A podíváme se na uh, cvičení. Tady uh, z těch pěti nabízených možností, dvě jsou nesmyslný. Eh, okamžitá rychlost eh, na nějakým časovém intervalu, je nesmysl. Okamžitá rychlost je teď. A průměrná rychlost v daném okamžiku to je taky nesmysl. Jo? Čili eh, ty zbylé tři se nějakým způsobem musí přiřadit eh, k tady k těm vztahům. Ta trojka, to je vlastně ta eh, derivace. Okamžitá rychlost eh, v okamžiku. T, čili B. Toto je průměrná rychlost na tom intervalu od T do T plus delta T. A na tu dvojku zbývá, že to je změna té veličiny. Takže když dáme odeslat odpovědi, tak je to správně. Další úloha. další úloze sypeme uh, sypký materiál na hromadu a uh, tím se zvyšuje výška, mění se objem. Rychlost, jakou roste objem hromady v čase, tak to bude derivace objemu podle času. Rychlost, jakou roste výška jako funkce objemu, tak když výška je h, objem v, tak uh, ta rychlost je tady tohle. Uh, jak rychle roste výška hromady v čase, tak to je derivace výšky podle času. A jak rychle roste objem hromady jako funkce výšky, tak to je tady derivace objemu podle výšky. Je to správně. Další příklad. Tady je e, obrázek člověk, který jde směrem doprava a rychlost, jakou roste délka stínu, tak délka stínu je tady k tomu obrázku označena B. Tak to znamená, že e, rychlost, jakou roste, bude derivace toho B podle času. E, rychlost chůze, tak e, ta vzdálenost člověka od lampy je A a ta rychlost chůze bude vlastně, jak rychle se ta vzdálenost zvětšuje. A rychlost, jakou se pohybuje stín hlavy, tak vzdálenost toho stínu hlavy od té lampy, která je pro nás takový nepohyblivý bod, je C, čili tady k derivace toho C podle času. Prima, další úloha. Tady k je závaží na na kladce mám označenou nějak délku lana a ta, to lano může být třeba pružný, může se uh, natahovat, zkracovat, uh, výška té kladky se taky může měnit. Všechno, co je teda podstatný, tak je tady označený v obrázku. Uh, a já bych chtěl uh, rychlost chůze. No, to znamená, že uh, vzdálenost vlastně od nějakého pevného bodu. Tak to bude tady derivace toho A podle, mm, času. Jak rychle se mění vzdálenost mezi tím člověkem a nějakým nepohyblivým bodem. Jak se mění výška, v které se nachází kladka, tak ta kladka je ve výšce H, velký H, takže rychlost, jakou se to mění, bude derivace toho velkého H podle času. Rychlost, jakou stoupá zátěž, tak vzdálenost zase zátěže od země je malý H, tak rychlost, jakou to stoupá, bude derivace toho malého H podle času rychlost jakou se mění délka lana, tak délka lana je velký L, to znamená, že rychlost jakou se to mění bude derivace toho velkého L podle času. Tak, tady máme kruh, který roste nějakou rychlostí, takže derivace toho obsahu kruhu podle času, když nás zajímá, tak se dá určit jako derivace podle poloměru krát derivace poloměru podle času. Tohle to je vlastně rychlost, jak rychle roste poloměr, to je zadaný. Derivace obsahu podle poloměru bude p krát derivace r na druhou, derivace r na druhou je 2r, čili 2 r dr podle dt a dosazují se tam ty zadané hodnoty. Do? Čili evidentně je tady správně ta třetí možnost nafukování balónu, to je velice podobný. Máme zase objem. A zajímá nás, jak rychle roste ten objem. Máme zadaný, že tady tahle veličina je nějaký kvé. A to je derivace objemu podle poloměru krát derivace poloměru podle času. Derivace objemu podle poloměru to je konstantní násobek 4 třetiny pi krát derivace r na třetí 3 r na druhou. Tady ta trojka s tohle trojkou se zkrátí, čili vychází Q rovná se 4 pi r na druhou dr podle dt. Tady máme k derivování mocninou funkcí, dvojvé umocněno na žádná 75, čili 0,75 krát dvojvé umocněno na 0,75 minus 1. Komu se to chce odečíst, tak může napsat minus žádná celá 25. To je vlastně derivace bazálního metabolismu podle hmotnosti. A my, když chceme derivaci bazálního metabolismu podle času, tak to musíme vynásobit derivací hmotností podle času. A to je tady zadané, že je 0,5 tak krát, žádná celá 5. Jo, a to dvojitý V v mém případě je 16, čili tam za to použiju uh, to číslo 16. Tak, osmička. Uh, Máme vztah mezi V a H. V rovná se K krát H na druhou, čili derivace objemu podle času bude derivace objemu podle H krát derivace H podle T. Derivace objemu podle H, tak konstantní násobek zůstane, já už to napíšu rovnou sem. Konstantní násobek zůstane a derivace H na druhou je 2 krát H a DH podle DT, tady tohle je žádná celá 3, H je 20, čili tohle je 20 a to K zadaný nemáme, čili odpověď bude K krát 2 krát 20 krát žádná celá 3, ani to nemusíme násobit, můžeme tu odpověď klidně zapsat takhle, když to je matematicky ekvivalentní, tak to bude vyhodnocený správně tedy je Newtonův zákon tepelné výměny. Když mám studený nápoj v místnosti o teplotě 24 stupňů, tak rozdíl teplot je 24 e, minus T. Když si chci potvrdit, že to je správně, tak si můžu už teď tu odpověď odeslat. A dál rychlost, s jakou se mění ta teplota, rychlost, jakou roste teplota toho nápoje, bude derivace teploty podle času. Tady vidíme, že ten plugin, co dělá ten živý náhled s tím zápisem derivace, až tak moc nepočítá, ale když si dáme teda, jak tomu teda opravdu už rozumí ten systém, tak ten tomu rozumět bude. A platí, že. Tady ta rychlost je uměrná, máme tady konstantu uměrnosti volit k tomu rozdílu teplot. Ten rozdíl teplot jsme si nachystali uh, chystali uh, před chviličkou, čili k krát 24 minus t, když tam napíšem, tak zase by to mělo být v pořádku. A tady jsou uh, se další matematické modely. Rychlost, jakou přibývají znečišťující látky do nějaké lokality, je. Já to zadání celé nebudu číst, protože předpokládám, že jste si ho přečetli, když jste tu úlohu řešili. Čili tam v lokalitě přibývá znečištění nějakou rychlostí a rozkládá se a rozloží se 41%, čili 0,41 krát množství toho znečištění. Když to množství znečištění máme označený x, tak se rozloží minus žádná 41. I když si zase chci potvrdit, že to je správně už teď, tak můžu odeslat. tady máme populace, která roste rychlostí úměrnou velikostí, tak konstanta úměrnosti krát velikost. A dál konstantu uměrnosti máme označit K. A tu populaci lovíme. A množství odlovené zvěře pardon, za jednotku času je P, to znamená, o tolik se uh, to sníží. Čili máme K krát X minus P. A tady díky odbourávání klesá koncentrace rychlostí uměrnou koncentraci a konstantu uměrnosti máme označit K, koncentrace je C, čili minus K krát C a je tam nějaká infuze, která to tam přidává konstantní rychlosti a tu konstantní rychlost označíme P, čili je to vlastně přesně naopak než tady u toho lovu. A když to odešleme, tak voilà, máme správně všech těch 10 úloh na 100%. Takže vidíte, že to je takhle jednoduché, ale kdybyste přece jenom něčemu nerozuměli, něco vám vrtalo hlavou, neváhejte, ozvěte se buď to mailem, nebo si nachystejte ty otázky, třeba mě dopředu pošlete a já na to potom odpovím v té komunikaci přes Teams, až se uslyšíme naživo. Takže děkuji vám za pozornost a přeji hodně úspěchu v dalším studiu.